Tak co se děje v Letenských sadech, nedaleko Hanovského pavilonu. Tady za těma páskama nepovolený vstup. No, jedná se o archeologický průzkum, protože tady má vzniknout jezírko a za tu pásku nesmíte překročit. My máme teď tady Dana Pilaře. Dane, dobrý den. Dobrý den. Dan je terénní pracovník archeologů, je to tak? Archeolog. Jsem teďka terénní technik na tomhle výzkumu. Tak, super. Máte na starosti taky ještě asi študáky, že jo, vlastně z archeologie. Tak, Dane, pojďte nám říct, co se tady vlastně děje, aby jsme věděli, aby lidi věděli vlastně, o co tady jde. Tady aktuálně záchranný archeologický výzkum, prováděný archeologickým ústavem Akademie věd. V základu jde o to, že se v těchto místech bude stát rybník a ruku v ruce se stavebními činnostmi zde musí být provedený záchranný archeologický výzkum, který zdokumentuje vlastně památky, které se v těchto místech nachází. Vlastně díky leteckým snímkům a dalším pramenům se nám povedlo zjistit, že v těchto místech stál pracovní tábor v 50. letech, kde byl ubytováni lidé, kteří se podíleli na stavebních činnostech souvisejících se stavbou památníku Josefa Stalina na Letné. Takže dle všeho očekáváme, že tady byli ubytováni PTPáci, členi pomocných technických praporů, tedy politicky nepohodlní lidé, kteří byli vlastně nuceni v těchto místech pracovat. Co se týče památek, které jsme tady nalezli, tak věděli jsme, že tady bude stát několik obytných budov, že tady stála například kuchyně. A ohledně reliktů budov povedlo se nám najít základy zdí obytných budov, v tu chvíli máme odkryté dvě. V těchto místech, možná se pojďte podívat z druhé strany, to bude vidět líp. Dobře. V těchto místech jsme vlastně náhodou narazili na situaci, kterou jsme v těchto místech ani neočekávali. Jde pravděpodobně o jámu, kde byl jednorázově spalován odpad. Nemůžeme ještě zatím říct, všechna tato data jsou prozatímní, ještě nejsou finální. Nemůžeme ještě přesně říct, o jakou dobu šlo, mm-hmm. ale dle aktuálních informací teda muselo jít o období. Dobrý den, můžeme se podívat na ten bagr? To no. Asi úplně... Já bych tam asi nechodil, to tady probíhá stavební činnost, takže no, to nesrazil, nesrazil tady kamion. No tak tady, nebo... Tady se vozí hlína nákladňákama. Jo, tak se jenom podíváme. Můžeš se podívat spoza pásky, ale tady opravdu jezdí auta, tak aby tě nic nesrazil. Dobře. Nedokážeme ještě vlastně... Žádnou z těchto situací nedokážeme zatím ještě úplně přesně datovat. Mm-hmm. Jsou to zatím předběžná data. Ten výzkum probíhá, ještě bude probíhat vlastně měsíc a kousek. Takže můžeme rozhodně tento objekt spojit s činností ve 20. století. Nejsme se ještě 100% jistí, že to souviselo s tímto pracovním táborem, ale nabízí se to. Vypadá to tak. A vychází to teda vlastně z těch fotografií, z těch 51-54, to je ten rok? Nebo? 51-54. Mm-hmm. Díky tomu vlastně víme, že tu stály ty struktury. Se můžete jí vlastně podívat. Povedlo se nám vlastně zdokumentovat, jakým způsobem tehdejší režim zacházel s relikty těchto staveb, toho represivního zařízení. Vidíme, že veškeré budovy, které tady stály, byly vlastně docela drasticky bourány a ničeny. Že vlastně ty pozůstatky toho tábora se snažily být svým způsobem jako odstraněny, aby se na ně už nedalo vlastně upozorňovat později. Takže pro nás je důležité, krom toho, že obecně musí být zdokumentované ruku v ruce s tou stavební činností, tak vůbec vrátit na Letnou vlastně vzpomínku na tuto část té historie. A dobře, a co tady vlastně teďko jako teda nacházíte, jakoby, o jaký artefakty se teda vlastně jako jedná a proč je vlastně pro archeology tak zajímavý nálezy, které jsou staré 70 let? Tím, že se jedná o represivní zařízení, tak těch informací z historických pramenů je relativně málo. Mm-hmm. Proto musíme sáhnout po archeologických metodách, které nám vlastně tento areál ukážou.
Máme tady věci související, v tomto případě to jsou nemovité artefakty, takže prostě struktury, v kterých byly ti vězni pracovníci ubytováni. V případě, který jste viděli, tak jde o artefakty související s každodenním životem obyvatel tohoto tábora. Jsou to obaly od jídla, od potravin, od nápojů, jsou to třeba části textilů, podobné věci související prostě s každodenním životem. V případech těchto staveb nacházíme zase artefakty, které nám ukazují, jak vlastně dané budovy vypadaly, jaké materiály byly používány. V těchto případech jsme například našli dechtokorekt, což je takový docela jednoduchý izolační materiál, který se přestal používat v 60. letech. A ten byl zakázaný? Nebo... Ten byl zakázaný vlastně už v té době ještě nebyl zakázaný, ale v té době to nebyl plně běžně používaný materiál. A pan doktor Jan Hasil, archeolog, nám taky říkal vlastně ještě před tím videem, že vlastně tady se našly nějaký mince, jestli o tom můžeme mluvit. Našla se tady jedna mince z toho objektu, na který jsme se právě koukali. Z té jámy, kde byly vlastně nalezené spálené zbytky vlastně artefaktů souvisejících s každodenním životem tady. Ta mince byla z roku 1921, takže určitě víme, že vlastně ta jáma musela být vykopána a zasypána po roce 1921. To neznamená, že to muselo být v roce 21, mohlo to být kdykoliv později, protože ta mince mohla být například, hypotéza mohla být ztracena v parku a pak ruku v ruce se zasypávání té jámy se mohla dostat do jí výhledu. Dobře, a Dane, ještě prosím teda jednu věc, jestli teď teda tady se pracuje na nějakém jak to říct? Klidně mě opravte. Tady v tuto chvíli my jsme v místech, na které se koukáte, byla provedena sonda, při které bylo zjištěno, že v místech, kde stojí dnešní době bagr, bylo po období, které tuto chvíli zkoumáme, po těch 50. letech, bylo navezeno masivní množství navážek, kde více než 2 metry navážek. Takže my, jelikož jsme nějakým způsobem omezení rozpočtem a taky časem, tak není možné, abychom toto zkoumali vlastně tak pečlivě ručně, takže naštěstí máme k dispozici bagr. Takže ty navážky, které už máme nějak vzorkově prozkoumané, víme, jak je třeba datovat a co se v nich nachází, tak v tuto chvíli jsou teda tímto způsobem odstraňovány, abychom se dostali k situacím, které jsou pod ní. Protože dle plánu, které máme k dispozici, by se v místě, kde v tuto chvíli stojí bagr, měla nacházet tehdejší kuchyně, která byla podsklepená. Ten sklep je pro nás vlastně nesmírně cenným pramenem, protože nám může ukázat vlastně útržky z každodenního života tohoto tábora, který dostáváme. To znamená třeba i nějaký zbytky potravin nebo... Očekáváme především teda obalový materiál, ale ještě se nejsme jistí. My další otázky, kterou se tady pokládáme, do jaké míry se vůbec to, co tady stálo, do jaké míry to bylo, to odpovídá tomu, jak byl ten tábor navržen. Jestli opravdu třeba se nešetřilo, jestli nebyly použité levnější materiály, jestli ten sklep byl vůbec vybudován. To je vlastně otázka, kterou vůbec musíme odhalit. V tuto chvíli ještě nemůžeme říct. Dobře, a vy jste říkal teda, že ten archeologický... Jo, a teď vlastně, co s těma archeologickými artefaktama, co vlastně se bude dít dál? Veškerý materiál, který tady získáváme, je dělen podle nějakých stratigrafických jednotek, kde je jednoduše o to, že v jednotlivých vrstvách je zakódována taková časová kapsa období, kdy se tam ten materiál navozil. Takže my podle těch jednotlivých vrstev materiál dělíme a pak co následně zpracováme. Materiál se očišťuje, zapisuje se, musíme ho rozdělit do jednotlivých kategorií, jestli jde o keramiku například stolní nebo technickou, jestli jde o cihly, jestli sklo, na které se koukáme, jestli se z něj byly nápoje, jestli to byly sklenice, nebo jestli to byl jenom obalový materiál, kde vlastně hodnotou byl obsah té nádoby a ne ta nádoba sama. Takže ten materiál je rozčleněn a pak nám vlastně pomáhá například za prvé, je to výpověď toho, co se tady dělo, co tady bylo konzumováno, nebo nám taky pomáhá s datací. Protože pokud můžeme, v tomto období je jsou na nádobách značky, takže my můžeme pak relativně spolehlivě říct, kdy byly tyto nádoby například vyráběny a používány. Takže vlastně veškeré vykopané artefakty slouží jako základní pomůcka vlastně pro chronologii této lokality a pro její dataci.
Jasně. A ty artefakty teda budou teda, si říkal, teda prozkoumávány a budou někde uloženy v nějakém... Budou prozkoumávány, budou laboratorně zpracovány, budou konzultovány vlastně se specialisty. Mm-hmm. Byla, já nás to zmiňoval například osteologie, ale i další materiály, určitě vědou zájmu specialistů, kteří se jim víc věnují. A osteologie je teda? Věda zabývající se kostma. Kostma. My jsme zde našli řadu kostí, které na sobě mají stopy vlastně řezů, byla zjevně odpad z kuchyní, mm-hmm. takže nás vlastně zajímá i jaká tady byla strava, co jste tady konzumoval. Mm-hmm. Běžná otázka při studiu takhle pracovních táborů. Mm-hmm. Jinak veškeré artefakty budou uloženy následně v depozitáři, protože jde o vlastně památku jako Peťovina. Dobře, dobře, tak já vám moc dané děkuju. Bylo to krásný, vyčerpávající, bylo to v pohodě. Mějte se hezky a práci zdar a hodně zdraví. Děkujeme. A to přeju. Naschledanou. A to přejeme i našim přátelům a fanouškům facebookové stránky Praha zdarma a webu prahazdarma.cz. Mějte se hezky, za pásku nechoďte, to jsme měli dovolený jenom my a pár lidí, ani ten kluk to neměl povolený, takže jsme se pokusili vám ukázat, jak to tady vlastně vypadá, jak to vypadá v tom terénu. Tak mějte se hezky a ahoj.